Čusbus tady Bertus, vítejte u hry SnowRunner. Po dlouhé době jsem tady s další epizodou, která nespadá do té série, kterou jsem začal a kterou už nedokončím. A nedalo mě to, nebo nedalo mě to, jsou tady v základní hře nový úkoly. Náklad z lodě, kterou jsem si teď aktivoval. Plus tam přidali cement pro region a super objednávka. Takže mě to víceméně krobot vyprovokoval, když jsem viděl, jak to jel. Já jsem si vzal trošku jiný auto, zřejmě, co jste na mě koukali, klasika. I když, moment, jo. Já velice rychle jsem si přivlastnil Taigu, kterou jezdím. Takže teďkonc teda jsem si vzal ten brutusácký úkol. Jsem tady blbě najetej, tak doufám, že se hned převrátím. Já se asi ještě kousek couvnu. Ať si trošičku líp najedu. Ono snávě jsem se tady otáčet je docela prdel. A ve videu to vypadá taky trošku jinak než v samotné hře. Takže to je takový ošemetný. Je to teda úplně hrozný. No, jsem zvědavý, jestli se protáhnu, jestli to hned nepřevrátím, jo. Protože tak si tady ty kameny jako z reálného hlediska je nesmysl vůbec dostat takovýhle melouch, jo. Abych tady projel. Ještě to dám pomalejc. Bych to tady protahoval takhle příšerně. Nemám tady nachystanýho nic, protože prostě jsem si řekl, že to musím zkusit. Chci si hlavně poradit bez nějaký ty pomoci, pokud to vůbec bude možné. Myslel jsem ještě na jedno jiný auto, ale to si název nepamatuju a mám takový tušení, že ho ani nemám koupený. Takže tohle budu rvát s tím letím a hele, už tady visím na šutru. Takže dobrý, tady úspěch. Zatím úspěšně, ale teda stahuje to důl, teď ty kameny tady do toho. Nejhorší je tady ovládnout. Tady to je na převracení úplně jak dělaný. Úplně skvěle nachystaný. Oh, hele vole. Kdo tam dal ty větve, no, takže teď smůla. Teď si budu muset counout. Protože jsem to přepísk. Teď se mě slepily půlky úplně. Další kritické místo, který jsem viděl, který je teda ideální pro prostředkem té vody. Protože jak si tam člověk najede šikmo, tak už to jde taky na bok. Takže budu doufat. Budu doufat a stále doufám. A stále není vyhráno. Do výhry je hodně daleko, já jsem chtěl utnout ty majáky pitomí. Čekej. Já už si zapomněl, jak se to ovládá ta hra, no to je jenom ať si blíkají teda. Tam je ta nová věc, že se člověk může vypnout majáčky. Takže, výborně. Bez nějakých těch lanek a špagátů a přetahování návěsu a podobně. To prostě projet lze. Jenom teda nechce brát tak dlouhatanský tahač. Pak to ještě s tím zkusím s tím autem, s tou příšerností. Zvažoval jsem nízký návěs, ale to už je zase to auto delší. A to taky je napitel. Přemýšlel jsem nad tím autákem, na který se to naloží, ale já teď nevím, jestli mám dostupné vylepšení na náho na předek. To je jedna věc, druhá věc. To auto je strašlivě vratký. Ten rate na tu dílku má malej.
Takže ještě pak uvidím ten druhý náklad, jak to vymyslím. Dneska udělám jenom tohle, ať to video není zbytečně dlouhý. Mastíme ho dál do kopečka, přes blátička, přes kamínky. Tak, vo fafrně. Nejančí tady. Tady je takový blbý místo zrovna. Ještě můžu poděkovat těm pitovým kamenům tady, který teda dělají plechu. Tak, tady je další blbý místo. To už když jsem jel tam, tak teda... Tady jak trčí tenhle kámen, tak je teda fakt blbej. To nevím, jestli tady to teda nepřepadne, jo? Co pak? To teda, ale to by se mohlo opřít o tu skálu, takže pomalý. No tak, hele. Co je? Proč to nejde? My jsme se zasekli. Dobrý, no. Tak vole, teď jsi se nenadjel. Protože ale ne, skurvený kameny, ty vole. Teď tady zůstanu viset na blbým šutru. No nic, ty vole, já budu muset, ač teda nerad. Fakt ač nerad. Tady teda musím použít naviják. Tak to mě taky nepomůže. Aha. Do prdele. Kde je ten blbej kámen? Prosím, věď to. Já to tady fakt nechci převrátit, ale. To asi nikdo, že jo? Pokus číslo 2. Jo, já to nevědu, jo. Mám slabý naviják, já nemám ten silnější koupený, já mám jen ten obič. Pomalinku popojíždím, no, pomalinku, fakt. Za chvíli bude noc. Ale už jsem se asi přestal hejbat. Do prdele! Do prdele! Jestli couvnu, tak to převrátím. Tady je ten, jsou ty blondiáci zasraný. Že bych to zkusil takhle.
Co pak je? Turbo bych potřeboval silnější. Zatracená práce. Jak se těch kamenů zbavit? Ty vole, proč to nejede? Teď mám ten nejsilnější motor. Jo! Jo! Bezva. Dal jsem to. Tak, ale... Dám den, protože už je na to prd vidět. Už na to líp vidím. Tak, a trošku mě to rozhodilo. Ty blbý šutry tam, teda. Ale... Teď už by to mělo být v pohodě. Tady pojedu pomalinku, jak jsem přijel. Tady by to mělo jít v pohodě. Palivo. Jojde, já mám málo paliva. No, jsem to tam trošku prošustroval. A tady navíc není kde koupit. No tak v nejhorším vezmu další auto a... dovezu. Na hranice nevím, jestli se s tím dostanu. No, mě to tady svítí. Takže jak vidno, téměř až na to jedno místo, kde jsem teda ujíznul na šutrech slavných místních. Zatím bez problémů. Téměř. Tady to rochnící se hluboký bahno teda jako... Mě to, když to ještě mám 50 litrů. Docela bych rád se dostal až teda na ty hranice. Protože tam hned za hranicema je půjčovna přívěsů. Tam už bych si mohl koupit nějaký přívěs a dotankovat. Pak to zase hned prodat. Akorát pak na ty hrázy, tam jsou takový dvě kritické místa. Nebo tři vlastně, snad dokonce. Jinak ta stabilita, no myslel jsem, že to je horší, já teda s tím problém tady nemám. Takže to je jen a jen dobře, hele jeď frajere, jo. Takže si myslím, že s tou tajgou úplně, to je celkem v pohodě. Ještě jsem ji snižoval, abych opravdu nebyl zbytečně vysoký. Si trošku zakličkuju. Čeče, já myslím, že bych k tomu tam mohl dojet. Ty prodejny přívěsů. Tady je nějaký úkol, který jsem si aktivoval. A stačilo opravdu jen dojet k tomu vraku lodi. A mise byla splněna 32 litrů, no. Budu to mít fousový. Tak, jsme na hrázi. Téměř. Tak, teď už jsme na hrázi, tak zase přenastavit kameru.
odbrzdit, nastartovat. Jedem. Dojedem? Jo, 28 litrů, paráda. Paráda. Lehnout si na záda. Au, moje péro. Tady mi visej bedny, který jsem tady kdysi vyházel. Už nevím, co se tady stalo, měl jsem tam nějaký celkem velký problém. No tak, nevím, proč sem jedu i s návěsem. To je jako, to je teda chujovina. Moment, ne. Odpojit. Cisternový přívěs koupit. Dotankovat. Zavřít. Prodej přívěsů. Stěnový přívěs prodat. Děkuji. Couvnu zpět. Stát. Připojit. Wow. Tak a může se pokračovat. Hejhou a trpaslíci jdou. Bohužel na silnici to auto s těma gumama je takový dost nestabilní. Tak uvidím tam na těch prknech, co to bude dělat s tím vlekem. Ale zatím dobré, takže uvidím. Hlavně nespadnout z rokle. Jsou tam zkratky pěkný v těch serpentinách, ale s tím letím jaksi bych to neriskoval. Trošku odstřím 4, ale ono to je hlubu patný. Takže udělal jsem akorát jednoho člověka to hrát, na další jsem nekoukal. Úspěch, že jsem se zatím nepřevrátil. Ježiš, to byla mrda, ty vole. Tady je jedna zkratka zrovna, tady bych mohl jít takhle dolů. Akorát nevím, jakým stylem bych tam doplachtil. Tady jsem se kutálel tenkrát vlastně s jedním autem pěkně. Tak, tady je takový to skurvený místo. Nějak mi tady nesvítí světla, chtělo by to do servisu. Jo, takže tohle zvládnu v pohodce. Prdel byla s tím servisním návěsem, nebo co to bylo. Kocour mi zařve za dveřma, odsasina. Ty pičo! Ty vole! Už jsem měl málem zkratkou. No tak tam bych nechtěl. Když tohle asi zkratka není, to by mě poslal někam. Konečně se rozjedu a málem vyletím se silnice. Nešťastný to řazení do prdele, ale
Jo, tady je takový to kokotský místo, tohle nesnáším tady teda. A to je tady přesně kamínek. A jeď vole, ať to nespadne. Kurva, zas taková rána. To možný. Zase jsem se rozjel jak divá bára. Jo, tak tady ty stromy pitomí. Jinak dole v lomu, co je tady ten lom, tak tam mě zůstal návěs zašprajcnutý, nebo přívěs tam s tím kontejnerem nějakým slavným. Já se tam tak pěkně zasek, že jsem ho tam nechal už na věky, amen. Tak jdem, zaber hochu. Dovez do skladiště. A proč se mi nezobrazuje skladiště? Kde jsem? Tady jsem? Ne, tady jsem, jo. Proč mě furt posílá do benzínky? Nechci. Paliva mám teď dost. Po cestě mám jednu cisternu, skoro prázdnou. Jsem ho ně používal, když jsem jezdil tady přes tu bažinu. Jo, tady je. Tady je dole ta krásná bažina. Tam to bylo taky peklo. Malu by to chtěl servisní přívěs na opravu toho auta. Jo, to je to zatracené místečko tady báječné. Tohle místo nemám rád. Ty vole, nepřevrať se, nebo mě jebne. Dobrý, paráda. Maličku projedu. Naházím tam kvalty. Jedem. No čup, on se asi ještě podřadí. Jo, to jsem neukázal, no tak někdy příště. Když mohl bych, hele. Tam háčko, nebo jo, háčko. Je to taková, jak dlouhá dvojka. Když to, tady se to hodí. Můžu jet plný plyn a jedu na tuhle rychlost v klidku. Za tři. Jaj, kamen, zase. Ty vole, co to bylo? Už mě tam něco rozhodilo. Aha, kuželka. A mě se tref na most. Výborně, pane řidiči. Nebo tam je řidička? Nevím, nebaví se se mnou.
Tak. Už nám tady hraje hudba k tomu. Super. Tak, první náklad vyložen. A bez převrácení, jeřáb jsem nepotřeboval, takže stačí asi zvolit lepší vozidlo. A pak nevím co ještě, to je pak na každém. Takže doufám, že se vám video líbilo, pokud se vám video líbilo, dejte like, něco mi napište a uvidím, jestli udělám další díl. Každopádně bude hrát si tu základní hru chci, když jsou tam ty nový úkoly, takže možná se uvidíme u dalšího dílu. Takže se mějte krásně a čau.